Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych na úvod chtěla říct, že jsem se s Petrem Sokolem setkala před 11 lety v době, kdy jsem nastoupila do Multikulturního centra Praha. Spolupracovali jsme na projektu Otevřená škola, ne škola pro všechny. A od té doby jsem vlastně v Multikulturním centru, pracuji ve vzdělávacích projektech, předtím jsem dělala v jiné neziskovce také na vzdělávání a já bych vás ve svém příspěvku chtěla bych vám představit, co děláme a částečně se zaměřit i, nebo pokusit se dostat do tématu Židé nebo historie o Židech. Takže Multikulturní centrum Praha je občanské sdružení, které vzniklo v roce 1999, tedy před 14 lety, a zajímají nás otázky spojené se soužitím různých kultur, jak v České republice, tak i jinde. My děláme celou řadu aktivit, úplně kdybych to shrnula, tak děláme programy, které jsou zaměřené na migraci a migranty v České republice, především z pohledu toho, jak jim pomoci třeba v oblasti zákonodárství. Píšeme různé analýzy, výzkumy. To je migrace, spravujeme migrační portál migraceonline.cz, kde najdete spoustu článků o nich, o migrantech nebo pro migranty. Kromě toho máme poměrně rozsáhlou knihovnu, která čítá 2700 výtisků, všechny vás do ní zvu. Máme katalog, který je online, takže než k nám přijdete, tak se můžete podívat, jestli tu knihu skutečně máme. Jinak bych chtěla upozornit na to, že se příští týden stěhujeme z Vodičkovy ulice na novou adresu. Bude to náplavní číslo 1. Je to v místě, kde je tančící dům. Z oken kanceláře budeme mít krásný výhled na Vltavu a na tančící dům. A tam bych vás chtěla pozvat od ledna. Jinak v mezičase během Vánoc se budeme pokoušet všechno přestěhovat. A kromě knihovny děláme také poskytujeme informační služby v oblasti multikulturního vzdělávání migrantů a provozujeme, nebo každý týden posíláme analýzu tisku, co se napsalo o migrantech. Pokud byste měli zájem o podrobnosti, tak se přihlašte na náš mailing list. Jak jsem říkala, ve vzdělávání, kde já působím, máme v současné době vzdělávací programy, které jsou orientované především na učitele. Je to projekt Langompo, Stereotypek v nás a Město bez Židů. Tady, když se na to podíváte, tak u toho Města bez Židů vidíte, že to je nový projekt, o kterém toho moc nevím, protože jsem tam udělala hrubku, za kterou se strašně omlouvám. A když jsem tady řešila, jak to rychle opravit, tak jsem si říkala, že mi nezbyde nic jiného, než to přiznat, že jak jsem to psala ve spěchu, a vlastně tak jsem tam místo velkého písmenka nechala malé, takže to se moc omlouvám. Projekt Langompo to Langompo není ve francouzštině. Nevím, jestli víte, v jakém je to jazyce, já možná napovím, znamená to modrý průsmyk a je to v ladačtině, zemi, nebo Ladakh je oblast na severu Indie a ladačtina je jedna z mnoha jazyků Indie. A Langompo modrý průsmyk jsme pojmenovali tento projekt proto, že vlastně průsmyk je v Ladaku místo, kudy se dá dostat přes vysoké hory Himálaje dál nikam jinam. Ladak sám leží v nadmořské výšce 3500 metrů a ty průsmyky mívají, ten nejvyšší má 5600 metrů nad mořem. A je to vlastně jediná cesta, jak se z Ladaku dá dostat do zbylé části Indie nebo jinam do světa. A je to projekt, který podporuje partnerství škol, a protože Indie je země vzdálená, tak ho podporuje přes internet.
přes internetovou komunikaci žáků. My v současné době, projekt vznikl v roce 2010, tak už máme do něj zapojeny školy nejenom z Indie, ale také z Nepálu. A věříme, že pokud vyjdou projekty, které jsme podávali, tak je rozšíříme dál do Keni a možná i do Polska. Projekt se zaměřuje, já jsem sebou přinesla materiály, protože mám ráda hmatatelné věci, abych vám je mohla ukázat, případně o přestávce do nich můžete nahlédnout. V rámci toho projektu jsme vytvořili několik metodik, jednu z nich mám tady v ruce, je to metodika pro učitele, kde má učitel přímo možnost, nebo má návod, jak vést vyučovací hodinu a zprostředkovat žákům různá témata z oblasti multikulturní výchovy a globálního rozvojového vzdělávání. A zajímavé na tom celém je, a vlastně v čem spočívá partnerství, je, že v tu samou chvíli učí český učitel to též, co učitel v jiné zemi. A žáci si přes internet mohou posílat fotografie, které jim vzniknou, nebo komunikovat o tom, co jste dělali vy v tomto úkolu, v tomto tématu, a tím srovnáváním hledají, co mají společného a co se od sebe mohou učit. Takže to je Langompo, místo setkávání, nebo modrý průsmyk. V rámci tohoto projektu jsme také natočili dokumentární film, zase abychom učitelům zprostředkovali život v Indii. A tento film vlastně na příběhu dvou chlapců, jednom z Indie, jednom z Brna, z České republiky, zase pomáhá dál žákům pochopit to zázemí a ty možnosti, jaké mají oba dva kluci. Máme k němu zase metodiku pro učitele, jak s ním pracovat. Projekt Langompo je moje srdeční záležitost, protože jsem ho dlouhá léta koordinovala, takže proto mu věnuju tolik času. Potom další z projektů je projekt, který je zaměřen na žáky středních odborných škol, což je zase cílová skupina, která nemá příliš pozornosti v našem vzdělávacím nebo v rámcových vzdělávacích programech. A my jsme se na ně zaměřili a kromě metodiky, která je věnovaná učitelům pro žáky, tak jsme pro žáky udělali, kromě klasických workshopů, měli možnost také vyjet, a ještě na těch workshopech byli příslušníci menšiny, takže oni měli přímou možnost s nimi konzultovat některé nejasnosti. A vůbec to, že tam ten člověk z menšiny byl, tak jim dal vlastně příležitost podívat se na věci jako jinak a rovnou to s nimi konfrontovat. Děti vlastně vyjížděly na takové teambuildingové aktivity nebo teambuildingové víkendy, kterým jsme říkali zážitkové kurzy, které zase byly koncipovány se zaměřením na stereotypy a předsudky, a takzvané work campy, když se to přeloží do češtiny, já to nerada používám, že to zní jako pracovní tábory, tak to rozhodně nic takového nebylo. Ale ta myšlenka spočívala v propojení dobrovolné práce na něčem veřejně prospěšném a vzdělávání, zase o stereotypech a předsudcích. Takže tady zase nechám k nahlédnutí materiály metodické. A třetí projekt, jak jsem říkala, úplně nový, který začíná tento měsíc, to znamená začal teď v pondělí, je projekt Město bez židů, na kterém budeme spolupracovat se čtyřmi dalšími evropskými zeměmi a budeme s nimi sdílet zkušenosti, které mají o tématu, jak mluvit o tématu holokaustu, aby nebylo zapomenuto, jak se věnovat, jak jako myslet, nebo ono je to na základě takzvaných mikropříběhů, nebo já to tady používám jako mikrohistorie, to znamená historie jednotlivců, a jak na základě příběhů jednotlivců mluvit o tom
o té velké události holokaustu, na který by nemělo být zapomenuto v našich dějinách nebo v učení se o nich, o české historii. Takže a ještě jsem chtěla říct, že po přestávce sem přijde můj kolega Marek Čeně, který tento příběh zná velmi dobře. Takže pokud byste měli dotazy přímo na toto, tak odkážu raději na něj. A ještě jenom ve stručnosti vlastně v rámci tady toho města bez židů budeme pořádat interkulturní procházky, především pro žáky školy. Budeme vytvářet paměťovou mapu, která bude k vidění na internetu, kde právě budou zaznamenána na mapě Prahy místa, kde židé žili, kde možná už nežijí, kde zmizeli, a budou k ním doplněny i jednotlivé příběhy těch jednotlivců, které žáci budou vlastně zjišťovat, hledat, dohledávat ve spolupráci s Centrem audiovizuální historie Malach, o kterém tady už mnohokrát byla řeč dneska. A vlastně, takže to tím, že nás vlastně tlačí čas, tak bych to uzavřela. Jenom vlastně z těch projektů Multikulturní centrum dělalo víc, ale už o nich nemá cenu mluvit, protože jsou teď. Přijďte se podívat do náplavní. A takže se na vás budu těšit. Děkuji za pozornost.